Zdá se, že první slova jsou vyřčená a že se vám bude líp fungovat, nepřerušujte, jako, kdo je nalevo, napravo a že učíte, jako, s kým se jako, podělit o to, jaký to bude. Já bych rád ještě zároveň vám představil Libora Rotočního, který pravděpodobně s váma komunikoval, neboť je novým manažerem značky Rodiče Vítání. Je vtipné, že na každé konferenci máme někoho nového v čele té značky. To není tak, jako, že bychom nebyli spokojeni s těmi lidmi, ale prostě jako tak, jak život jde, tak prostě se to tak jako různě mění a proměňuje. Tak teďka prostě jsme po dvou ženách máme muže. A to je také tak vtipné, jako po dvou konferencích v Praze je první v Brně. Takže jako takové symbolické 2 a 1. A proč zrovna v Brně? My jsme vlastně tu brněnskou konferenci udělali na základě v zásadě poptávky, která k nám přišla, když jsme tak obtelefonovávali školy v rámci Rodiče Vítání, které jsou vlastně do té sítě zapojeny, a kteří říkali, no, když ono to je v Praze, tak to je moc daleko, kdyby to bylo v Brně, tak bychom přijeli. Tak jsme se říkali, dobře, tak to uděláme v Brně. A ouha, nastal problém s tím, že jsme vlastně tak jako říkali, tady se jako nějak to nedaří jako sebrat to, ten patřičný počet lidí. A nakonec jsme sebrali tuto skvělou skvadru lidí, kteří se jsou. Není to 120 lidí, jako bylo v loni, teda v DOXu, ale věříme, že o to příjemnější a intimnější, zajímavější, osobnější to bude potkání. K čemuž nám samozřejmě přispívá i ten prostor, v kterém to je. Otevřená zahrada, já jsem o tom strašně moc dlouho slyšel a jsem tady dneska poprvý a jsem jako strašně potěšený, že tady můžeme být, protože je to zase jeden z těch prostor, který osloví člověka po různých úrovních. A já bych poprosil Helenu Kařinovou, která je zde domácí, aby řekla pár slov na mě. Dobrý den všem, tak já vás vítám za nadaci partnerství, která provozuje Centrum Otevřená zahrada. Jsme opravdu moc rádi, že jste si vybrali právě toto centrum. Prohlížela jsem si vaše letáky a už je tady jsme škola otevřená dětem, rodiče, otevření domově, my jsme taky otevření a jsme otevření všem. Tady se opravdu potkává strašně moc různých skupin od zahradě škol, pro který ta zahrada byla vytvořena. Přestože sem chodí lidé z různých sociálních vrstev, někdy se tady setkávají podnikatele, jsme v živém kontaktu s bezdomovci, kteří stále bydlí na tom vedlejším pozemku. A je to tady v Brně, v celém centru, takový město, který je opravdu místem setkání. Takže jsme rádi, že jste si vybrali partnerství a otevřenou zahradu. A já přeju nám všem, já tady budu velmi ráda s váma trávit ten den. Jsem ráda právě, že tady v Brně, že tak se nedostala do Prahy, takže děkuji. A co vám můžu říct, tím, že my jsme hodně v kontaktu se školami, tím, že oni k nám chodí na různé programy, tak nám často učitelé říkají, je to skvělý, ale těch programů je teďka tolik, že my musíme jako někde učit. Jo, takže jenom si jako vyslovuji domněnku, co mě napadá, že jsem sama zvědavá, co se ozvím dneska od vás a od dalších přispěvatelů. Jaký máte zkušenosti právě s prací se školami a opučitou, jak se vlastně vyrovnáváte s tím, že těch možností, co s dětmi dělat, je tolik. A jako rodič jsem teda strašně ráda, že takovéhle iniciativy se dějí a já jsem teda dost pevně ukotvená teď právě v pohybu mezi domovem, prací a právě školami mých dětí. Takže přeju, se vydaří a těším se. Děkuji, Helena. Díky moc. Díky teda, jak to ještě jednou. Partnerovi konference nadaci partnerství, která nám ten prostor vlastně nabídla a můžeme zde být. Zároveň další specifikum této konference je to, že občerstvení pro vás zajišťuje základní škola Deblín a její žáci, kteří sem přijeli, kteří už v tuhle chvíli tam pilně pracují vzadu a připravují veškeré dobré věci, takže to dobrý domácí strana, prostě pěkně. Strašně moc dobrá, chutná a skvělá v tom, že prostě zapojujeme do toho zároveň samotnou školu a Deblín je úžasný příklad toho, jak takováhle škola
může fungovat po různých rovinách. A dneska se k tomu určitě dostaneme, protože tady budou mít jeden svůj speciální vstup. Takže díky základní škole Deblín, panu řediteli a žákům a učitelům této školy. Díky moc. Mám tady ještě dva partnery, které zmíním. Jedním je vlastně časopis Řízení školy, který zde máte možnost si vlastně vzít, abyste, když tak pokud ho neznáte, se s ním seznámili. A Řízení školy s náma spolupracuje na jedné důležité věci, na stránkách rodičevítání.cz je poradna, která je docela využívaná různými skupinami hodně rodičů a samozřejmě i učitelů. A právě Řízení školy, díky tomu, že má zázemí mezi svými experty, právníky a podobně, nám umožňuje odpovídat na ty dotazy, které k nám přicházejí dostatečně odborně, proto je i partnerem této konference. Takže Řízení školy. A poslední je agentura Jinači, což je komunikační agentura, která má výsostné postavení, neboť značku Rodiče vítání za ní nestojí jenom Edwin, ale právě i agentura Jinači, která je vlastně takovým, myslím si, zajímavým komunikačním studiem, které se snaží propojovat světy nezisku a zisku, tak, aby ty dva světy se vzájemně ovlivňovaly a fungovaly. Na loňské konferenci vystupoval přímo její majitel Robert Peněško, protože loňská konference byla věnovaná hodně tomu, jak školy se mají prodávat, respektive jakým způsobem mají o sobě dávat vědět, o marketingu, o tom, jak pracovat vlastně s médií a podobně. On zde vystupoval, myslím si, že to bylo zajímavé vystoupení, pokud jste tam nebyli, nezoufejte, stejně jako dneska firma Kameraman.cz, která tady dneska bude natáčet a veškeré vystoupení budou přístupná na internetu, tak též jsou přístupné vlastně ty předchozí dva ročníky, takže pokud vám něco uniklo, nevíte o tom, tak vyhledáte na našem YouTubeovém kanálu všechny záznamy vlastně přednášek, které z nich byly velmi, velmi zajímavé, jak z prvního ročníku konference, kde vystupovali Marek Herman, Tomáš Heisler, další Margit Slimáková, popřípadě Jitka Jelenická a tak dál. Jsou to zajímavé přednášky, zajímavé vstupy, různé pohledy na různou problematiku a loni to bylo právě kolem komunikace a vlastně práce s komunitou. Letošní ročník jsme se rozhodli vlastně věnovat tomu, jak zapojovat rodinu, rodiče, a nejen rodiče, ale i prarodiče do toho fungování školy, což je v zásadě leitmotivem té značky, která vznikla v roce 2011, která vlastně byla svým způsobem odpovědí na to, když jsme dělali výzkum mezi vlastně rodiči, jak si představují tu spolupráci mezi rodinou a školou. A rodiče vlastně byli velmi naklonění, ale řekli, je nutné, aby vlastně ten první krok udělala škola. A proto vlastně vznikla značka Rodiče vítání, která je nabídkou pro školy, které se tímto způsobem chtějí profilovat, jako ty, které jsou otevřené spolupráci, chtějí něco nabídnout rodičům, chtějí ukázat, že oni jsou pro ně důležití partneři a vlastně tím, že se zapojí do sítě škol Rodiče vítání, tak deklarují, že oni splňují nějaká kritéria, nějakým vlastně myšlenkám se hlásí, a vlastně dávají najevo, že jsou to ti, kteří chtějí vlastně spolupracovat s ním. O tom, jakým způsobem to probíhá, jaké to má klady, zápory, o tom dneska určitě bude spoustu řečníků zde mluvit, budou ukázky toho, jak to funguje, jak to třeba, kudy cesta vede, kudy cesta nevede. Doufám, že i přijde na nějakou diskuzi v těch odpoledních workshopech, na kterých vás také zveme. Vzhledem k tomu, že nás je méně, než jsme předpokládali, tak jsme tu odpolední nabídku workshopů zúžili pouze na dva. A to vlastně říkám v tuto chvíli dopředu. My jsme vám záměrně vlastně nedávali hnedka na začátku vlastně vybírat, na jaký workshop se budete hlásit, protože vlastně někteří z těch, kteří budou mít ty odpolední workshopy, zde budou mít i dopolední vstup, tak jsme si říkali, že vám to třeba může napovědět. Každopádně vlastně budou v té první části paní Tláskalová s příběhem mojí rodiny a paní Stupňová ze základní školy Deplín. Vytvořte si vlastní regionální hru. Tyto dva workshopy bude v té první části a po přestávce potom bude metodický s využitím nástroje, co umím, a pan Lauerman, jak smyslně budovat a posilovat komunitní rozměr školy.
Pokud byste měli zájem vlastně podívat se tady do zahrady, je to možné, ta zahrada je v tuto chvíli otevřená a myslím si, že když tak, kdyby někdo projel zájem, tak určitě nějakou individuální procházku bude možný vlastně udělat v případě vlastně v obědové pauze s Lenou, po případě s někým tady z nadace. Takže to je vlastně jenom nějaká drobná změna, které jsme přistoupili. A jenom na závěr technické informace, toalety, pokud jste neobjevili, tak jsou tady nahoře, po těch schodech. A zahrada je vám vlastně k dispozici, je otevřená, takže tam můžete samozřejmě trávit chvilky na vzduchu a nakysličit se.